Dobrý den. Cyklistika patří mezi divácky nejpopulárnější a taky nejvděčnější sporty. No a je dobře, že česká cyklistika má nejenom skvělé závodníky, ale že už i u nás jsou zase závody, na které se dá chodit. Mimo jiné, po dlouhých letech, kdy vlastně přestal existovat, se znovu do kalendáře před 4 lety vrátil závod Míru. Hlavně o něm, ale i o české cyklistice, o dalších závodech si teď budu povídat s mými hosty. Miroslav Poche, ředitel závodu Míru, dobrý den. Dobrý den. A Jan Svoboda, sportovní ředitel závodu Míru, mimo jiné, dobrý den. Dobrý den. U vás bych taky měl říct mimo jiné, ale říkal jsem, budeme si povídat hlavně o závodu Míru, takže se budeme věnovat tomuhle závodu. Závodu, kterému se kdysi říkalo Tour de France východu. Závodu, který pak chvilku živořil, chvilku neexistoval a letos se pojede 4. obnovený ročník. Jaký bude? Co můžeme očekávat od letošního závodu Míru? Tak já si myslím, že vedle Czech Cycling Tour je závod Míru nejvýznamnějším závodem na českém území. Oba jsou již tradičně organizovány v Olomouckém kraji. Pro ten kraj je to velká rozvojová příležitost, turistická. Je to, neváhal bych říct, jeden z nejvýznamnějších sportovních podniků vůbec v Olomouckém kraji. A pro nás jako Český svaz cyklistiky je to a pro českou reprezentaci je to velká příležitost, jak ukázat svoje závodníky před domácím publikem. Už bylo zmíněno dva velké etapové závody, Czech Cycling Tour a závod Míru, který je ovšem specifický tím, že není určen pro tu absolutní elitu, to znamená pro seniorské závodníky, ale řekněme pro tu elitu let nejbližších, protože U23 to je taková ta přechodová kategorie, kde už jsou skvělí jezdci, ale ještě se musí vyjezdit. Tak, nemá ještě dostatek zkušenosti. Závod Míru, přesně tak, jak říkáte, je určen pro kategorii do 23 let a dostal se po 2 letech, kdy tak nějak zkoušel znovu najít to místo v cyklistickém kalendáři do nejvyšší kategorie, do takzvaného National Cupu, pro kategorii do 23 let. To znamená, jezdí na něm výběry krajů, nebo krajin teda, to nejlepší, co mají, postaví v podstatě na tento závod. A pro mě je to takový návrat do těch let minulých, protože vidíme jednotlivé týmy v národních dresech, tak jak jsme to vydávali v minulosti na závodě Míru. A v podstatě tihleti závodníci, kteří tady budou startovat, tak v těch nejbližších letech budou vybíráni World Tour týmy a budou startovat na těch největších závodech, jako jsme to viděli třeba loni v případě italského závodníka Gianni Moscona, který letos jezdí v týmu Sky. Takže myslím si, že diváci se mají těšit na hezkou podívanou. Kdybychom to tady měli zasadit do toho kontextu světové cyklistiky, tak skutečně závod Míru je zajímavý tím, že stejně jako kdysi se jezdí v národních barvách, nebo převážně v národních barvách. Jak to vlastně je v tom kontextu světové cyklistiky? Jaká je ta pozice třeba právě v té kategorii U23? Je to skutečně ta naprostá špička? Určitě závod Míru je součástí poháru národů. Těch závodů je jenom několik a to, že Česká republika má zastoupení, tak je velký diplomatický úspěch nebo organizační úspěch, ale pro nás je to samozřejmě i příležitost, že ta trať je šitá na míru našim závodníkům a to budování poháru národů je pro nás důležité potom při získávání počtu nominací na mistrovství Evropy, ale i mistrovství světa. To znamená, pro nás je to opravdu velká příležitost. Co čeká letos na závodníky? Jaký bude ten vlastně 4. obnovený ročník? Chtěl bych to počítat, kdyby se to sčítalo, ale řekněme 4. obnovený, protože je to trošku jiná kategorie, ale znovu, jak říkáte, reprezentační barvy, to je vždycky hezká podívaná. Tak závod Míru se jezdí v podstatě prodloužený víkend, je to pátek, sobota, neděle, letos to bude 3., 4. a 5. června. Centrum je v Jeseníku, jezdí se kolem Jeseníku a čekají nás 3 náročné etapy. Přijde tam změna oproti loňskému roku, hlavně ve druhé etapě, kdy dojezd na Pradět byl změněn, bude se dojíždět na dlouhé stráně, které se pojedou dvakrát, takže velmi těžká etapa. Jinak startujeme v Jeseníku, první etapa má cíl v Rýmařově, kde se jedou 3 okruhy. Je to takový začátek, kde může vyhrát i nějaký sprinter, ale etapa může být rozhodnuta na větru, takže uvidíme, jak jednotlivé týmy pojmou taktický závod a jaké bude počasí. Druhá etapa, jak už jsem říkal, horská, těžká etapa se startem v Krnově s cílem na dlouhých stráních.
poslední etapa, opět Jeseník, ale v podstatě všechny velké kopce v okolí, na všechny se dostane, takže opět těžká s dojezdem v Lázních Jeseník, takže cílové stoupání zhruba 2 kilometry prověří určitě všechny závodníky. A hned si potom náročném třídenním programu tam závodníci mohou užít terapie v místních lázních. Samozřejmě Jeseník nabízí pro nás kapacitu ubytovací a je to skvělé místo. Závodníci si užijou i relax vlastně po samotném závodě, takže jsme rádi za tohle. Já jsem říkal, že taky u vás bych mohl představovat větším počtem funkcí, mimo jiné třeba i funkcí v Českém svazu cyklistiky, kde jste místopředsedou pro sport. Jak pro české závodníky je důležité, kromě těch bodů, které si mohou vyjezdit, což je třeba důležité pro českou cyklistiku, ale pro konkrétní závodníky, jak je důležité to, že mají i takovýhle silný domácí závod? Velmi důležité, protože těch příležitostí, kdy ti závodníci nemusí jezdit za své týmy, uvolní je jejich týmy pro reprezentaci, je velmi omezené množství a je to ideální příprava jak pro Evropu, tak pro mistrovství světa. Proto my jsme domluveni, že dokonce pojedou závod míru pravděpodobně dvě reprezentační mužstva. První by měl vést Michal Šlegl, úspěšný závodník týmu Klein Constantia z loňského mistrovství světa. A velká naděje právě v té kategorii do 23 let. A já bych rád, aby ten druhý tým mohli jet i někteří junioři, jako Jakub Otruba, který je asi největší nadějí v tom juniorském věku a myslím si, že je schopen ten závod důstojně objet. Takže to, že tam dostaneme takový počet mladých závodníků na start v té mezinárodní konkurenci, je obrovská příležitost. Už je teď jasné, kolik pojede týmu z jakých zemí? Tak na start se postaví maximálně 23 týmů, což je jakási kapacita množství závodníků, které se bezpečně vleze na silnice tady u nás, nebo kde se závod míru jezdí. Z toho máme v tuto chvíli už potvrzených zhruba 20 týmů z celého světa, jde o reprezentace Spojených států, Japonska, Itálie, Francie, Španělska, Nizozemsko, Německo, v podstatě celá Evropa a i silné týmy světa, takže opravdu se můžeme těšit na velmi silnou konkurenci. Já jsem schválně říkal, že většina pojede v národních barvách, protože se hovořilo o tom, že UCI by mělo postavit vlastně jakýsi speciální tým, to znamená nadnárodní tým právě pro tenhle závod. Přesně tak, jeden z týmů přihlášených je Mixed Team UCI, jde o výběr Mezinárodní cyklistické federace těch nejlepších závodníků, které by chtěli podporovat, takže i na tento tým se můžeme těšit letos. Je to třeba i ta známka toho, jak si Mezinárodní cyklistická federace hodnotí tenhle závod, když pro něj chce postavit svůj vlastní tým, tak aby se mohli zúčastnit třeba závodníci ze zemí, které by nepostavili svůj reprezentační výběr. Určitě, to je symbolem důvěry a to, že jim to umožníme UCI, je vstřícný krok, ale je to také symbolem toho, že UCI se snaží propagovat cyklistiku i například v zámoří a některé země nejsou schopny postavit národní tým reprezentační, takže jsem velmi rád, že přijdou i tihle závodníci, pro nás možná neznámí. Závod míru, jak říkám, obrovská tradice, pak taky ale dlouhý spánek, protože na závod míru nebyly peníze. Ono se sport vždycky dříve či později stočí k těm finančním podmínkám. Jak je složité sehnat a zafinancovat závod, který je určen pro kategorii do 23 let? Přece jenom, když už sponzoři, tak chtějí slyšet třeba na ta velká jména, na ty špičky, nebo už je to povědomí takové, že jsou partneři, kteří řeknou, já radši budu sponzorovat něco špičkového, i když to třeba je v uvozovkách jenom do 23 let, ale chci podpořit sport? Tak ono samozřejmě je rozdíl v tom, jak závod míru vypadal kdysi a jak vypadá teď, protože dát dohromady v podstatě 3 země, spoustu etap, a dát dohromady třídenní závod je opravdu rozdíl. Nicméně my jsme měli štěstí na to, že jsme zvolili z mého pohledu správný region, kde je o tento závod velký zájem.
a podporují nás, dá se říct, všechny cílová města. Dokonce v loňských letech jedna z etap, druhá startovala v polských Lucholazech, ale letos pro enormní zájem právě Krnova jsme přesunuli start právě do tohoto města, takže je to hlavně region, který ten závod hodně podporuje a za to jsme samozřejmě rádi. Ale to vůbec region, který má rád sport, je to znát třeba i na divácké podpoře? Určitě, nesporně. Když porovnáte konání závodu Míru nebo Czech Cycling Tour v srpnu se závody v ostatních regionech, tak ta podpora a už i tradice po 4 letech je znát a podpora samosprávy, ať už krajské nebo té lokální, je taky velmi znatelná. Lidé o tom závodě ví a těch diváků je tam mnohem větší počet než v ostatních regionech. Co se týká kalendáře, tak jste se vlastně teď dostali na absolutní špičku v té kategorii do 23 let. Jaké jsou plány dál jít ještě do další kategorie, teď myslím věkové, a nebo třeba rozšířit tenhle závod, a nebo stabilizovat tenhle závod v té podobě, v jaké je, a jak plánujete, co bude dál se závodem Míru? Z mého pohledu si myslím, že ta kategorie, ve které jsme nyní, tak je to maximum, které jsme mohli dosáhnout, a myslím si, že je správné v téhleté kategorii zůstat. Samozřejmě dá se pracovat pořád na bezpečnosti, na kvalitě závodu a podobně, na tratích, na zkvalitnění ubytování a podobně, aby závod získal ještě větší jméno v zahraničí, aby byli všichni maximálně spokojeni. A po případě si myslím, že by závodu svědčilo možná natáhnout ho o jeden den, přidat třeba časovku nebo časovku družstev. Myslím si, že by to bylo velmi atraktivní. To jsem se chtěl zeptat, právě třeba to protažení, protože 3 dny, ono v téhle věkové kategorii zase se nejezdí 3 týdenní závody, to je nesmysl, ale jeden, možná 2 dny se ještě dají natáhnout i v téhle kategorii, tam i podle pravidel to je. Myslím si, že je to reálné. Samozřejmě bavíme se pořád o 4. ročníku, který ještě nebyl, který nás čeká. Takže závod je relativně mladý, pořád se někam vyvíjí a bude otázkou dalších let. Pokud bude zájem třeba ještě z některého jiného města o pořádání, tak proč ne? Ono asi není úplně u nás jednoduché taky najít ty správné trati, protože zaprvé Alpy prostě u nás nejsou, takže kopce je třeba využívat naprosto 100% a na druhou stranu ono taky najít kopec, na který vede pořádná silnice, protože to je zase druhá stránka asi pořadatelství u nás. Já si myslím, že zrovna organizátoři závodu Míru se vyřádí na těch tratích a Jeseníky se k tomu nabízí. Myslím, že pro tuhle kategorii dělat ještě obtížnější tu královskou etapu by byl trošku nonsens. Já si myslím, že ten závod aktuálně je tak dost obtížný. Ta druhá etapa tam vypadá úžasně. Vidíme. Spíš ta časovka nám tam možná chybí. Na druhou stranu je to všechno o finančních zdrojích. Jak říká tady pan Poche, tak Jeseníky opravdu nabízí kopců, kolik si jen můžeme přát. Dokonce třeba v loňském ročníku závodu Míru, kdy my konzultujeme i ze závodníky, jak se jim líbí tratě, co by přidali nebo co by ubrali, tak i excelentní pan vrchař Leo Koenig, tak říkal, že ta 3. královská etapa Czech Cycling Tour, že by mohla mít o nějaký kopec méně. Hlavně teda z důvodu logistických udržení jaksi toho pelotonu v nějaké formě před závěrečnými okruhy ve Štemberku, kde když přijede celá skupina nadělená a jedou se tam další 3 okruhy, tak rozhodčí mají pak problém vůbec celý závod dovést do konce a sledovat to tak, jak by měli. Takže myslím si, že kopců si užijou závodníci dostatek. Mimochodem, jsem se už na to ptal i minule, vy jste nebyl vrchař, přesto už jste si projel etapy jak závodu Míru, tak Czech Cycling Tour. Vyzkoušíte si vlastně, nebo je malujete jenom podle mapy, vyzkoušíte si třeba jenom části, ale musí to projet. Přiznám se, že jsem nejel na kole, objel jsem etapy v autě, takže nějakou představu mám. Některá místa
zvláště Czech Cycling Tour, které se částečně jede na Drahanské vrchovině, takže tam jsem třeba kdysi ještě se dostal i na kole v rámci tréninku. Nicméně za ty roky už to mám najeto v autě a viděl jsem, jak reagují závodníci, které kopce jsou těžké, které se dají vyjet, takže nějakou představu mám. Dá se vlastně srovnat to, když jste závod míru nejprve sledoval jako malý divák, pak jste si ho vyzkoušel a teď jedete v autě? Tak jsou to zajímavé pocity. No, já jsem měl to štěstí, že jsem samozřejmě sledoval závod míru jako divák, ale pak jsem měl možnost při mých dvou účastech jet jednou v roce 89 ještě závod míru v takové té klasické podobě pod tím tlakem na závodníky uspět, takový ten totalitní režim ještě tam byl jako cítit. A pak najednou v tom 90. přišla ta změna, kdy byly otevřeny hranice a spoustu z těch v vozovkách starších závodníků z bývalého východního Německa, Ruska odešlo k profesionálům a najednou závodili proti sobě a v podstatě mladí závodníci, tak jak teď, já když jsem vyhrál závod míru, tak mi bylo 21, 20, takže v podstatě ta kategorie do 23 let, i když tenkrát ještě neexistovala. Takže najednou bylo cítit takový ten čerstvý vítr a závod míru se totálně změnil a já si myslím, že tohleto znovu nastartování, že je opravdu velký počin. Když už jsme tady se zmínili o té kategorii, řekněme, seniorské, tak i v téhle kategorii Česká republika má závod Czech Cycling Tour. Jak je důležité třeba zase, jednak pro domácí cyklistiku, ale i pro Český svaz, protože jsme vlastně stále cyklistická velmoc. Když se podíváme na počet obyvatel a počet špičkových cyklistů, tak jsme pořád velmoc. Mít takovýhle etapový závod, domácí etapový závod. Pro nás je to nesmírně důležité, aby se konal významný v této kategorii závod na českém území. To, že se hlásí ty týmy, které asi Janko pak zmíní, tak je důkazem toho, že ten závod během posledních let velmi výrazně narostl a je to nejvýznamnější cyklistická událost v České republice, pokud se nekoná zrovna mistrovství světa v cyklokrosu například nebo horských kol. Prostě bude to špičkový závod za účasti jezdců, kteří jezdí v těch nejlepších týmech a kteří nebudou reprezentovat na olympiádě, protože ono nám to koliduje s olympijským závodem a já se na ten závod velmi těším. A co se můžeme těšit tedy? Tak hlavně na koho? Tady v případě Czech Cycling Tour se organizátorovi TTV Sport Group, panu Vašičkovi, povedl, řekl bych, husarský kousek, kdy v podstatě v relativně krátké době dostal závod až do té první kategorie, to znamená, dostali jsme se do stavu, kdy můžeme zvát i World Tour týmy, které můžeme vidět na silnicích Tour de France, Gira a podobně, tak najednou můžou startovat v České republice, což až v podstatě do loňského roku nebylo možné. Loni jsme viděli totální nadvládu týmu Etix plus další, myslím, tři týmy z té druhé v uvozovkách ligy profesionálních kontinentálních týmů. Letos máme potvrzený tým Plumper Merida, tým Etix opět, tak tomu jste měl hodně blízko asi. Opět chce startovat na Czech Cycling Tour a pořád jednáme přes Lea Koeniga taky s týmem Sky, který taky projevil zájem, takže já doufám, že se nám dva nebo tři World Tour týmy povede na start dostat, což si myslím, že pro druhý ročník v první kategorii by bylo velmi pěkné. Dále máme potvrzeno 6 profesionálních kontinentálních týmů, včetně Bory Argon 18, kde jezdí Honza Bárta. Máme potvrzeno v této chvíli asi 15 z 20 týmů, které chceme pozvat. Takže opět je tam skok ve kvalitě a myslím si, že se to odrazí na průběhu závodu. Jak se třeba na sestavě zobrazí to, o čem jste správně hovořil? Tak na jednu stranu termínová kolize s olympijským závodem, na druhou stranu zase v tom mezinárodním kalendáři tím pádem zmizela v tu dobu špičková konkurence. Přesně tak, těch závodů není mnoho a
i my organizátoři cítíme velký zájem právě ze strany týmu o to, aby se závodu zúčastnili. Když pominu to, co týmy, které máme potvrzeny, tak já v tuto chvíli eviduji asi 45-46 žádostí na 20 míst, které jsme schopni do závodu akceptovat. Takže ten závod je ohromně, my bychom mohli pořádat dva závody ve stejný termín, tolik máme přihlášek ze strany závodníků. A pořád s velmi kvalitní sestavou, protože přesně zase tak. Je třeba říct, samozřejmě absolutní špičky třeba budou na olympijských hrách, ale ten olympijský závod není nafukovací a je určen opravdu pro relativně malé startovní pole ve srovnání s tím, kolik jezdců je ve světové špičce, to znamená, ti ostatní taky potřebují tou dobou nějaké závody a tohle může být třeba varianta pro ně. Přesně tak, olympiáda je velmi omezená, když to srovnáme s mistrovstvím světa, kde startuje z jedné země daleko více kvalitních závodníků. Na olympiádě startují, myslím, týmy v pěti. Maximálně, takže zůstane tam spoustu volných závodníků, kteří taky musí někde závodit a udržovat se v kondici. Takže já doufám, že uvidíme na cestách Czech Cycling Tour. A já doufám, nebo předpokládám, že se zúčastní i česká reprezentace, což bude velmi obtížné sestavit ten tým, protože samozřejmě závodníci se budou chtít ukázat především ve svých týmech, ale myslím, že se nám to podaří například ti, že budou jezdit i cyklokrosaři nebo reprezentanti na horských kolech, kteří nebudou zrovna v Riu. Doufám, že se představí na Czech Cycling Tour i česká reprezentace Mix. Tak když už jste mi sebral otázku na českou reprezentaci, na kterou jsem se chtěl zeptat, tak teď možná výhled, idea, možná třeba nesmysl, který teď řeknu. Tak jako Britové udělali svoji téměř národní Stáj Sky, i když samozřejmě doplněnou o řadu špičkových jezdců odinut, sami o tom můžeme hovořit. Existuje třeba vize nebo varianta toho, že by u nás vznikl takovýhle národní top tým? Tak profesionálně. Nevím, jestli existuje vize, určitě ne ze strany Českého svazu cyklistiky, ale Stáj Etix se tomu jistě velmi blíží. Ať už v té World Tourové variantě nebo v té kontinentální, myslím, že je to zcela vidět, prošlý Petr Vakoč, Michal Šlegl je její součástí nyní. Je to český registrovaný tým a já si myslím, že pro českou cyklistiku v posledních letech znamenal obrovský potenciál růstu a myslím, že závodníci, kteří jim prošli, by nebyli tam, kde jsou v mnohých případech. A myslím, že to je velmi dobře a já jen doufám, že nám to vydrží co nejdéle. A možná si bude vybírat právě i na závodě míru další možné hvězdičky, i když tam už je skoro pozdě, tam už jsou to skoro jezdci, kteří jsou v těch... No, ta doba je ideální, ta doba ideální ukázat se... Já myslím, že už jsou oskautovaní, že tam už se o nich ví. Je to otázka. Ale každopádně je to šance i pro jezdce ukázat se. Určitě. Ukázat se, že zvládám i ten nápor vícedenního závodu. Na druhou stranu, jestli to mohu doplnit, my jsme domluveni právě s týmem Klein Constantia, tím záložním týmem Etixu, že nám pomohou se zajištěním některých juniorských závodů, protože jejich zázemí je mnohem lepší než kteréhokoliv jiného domácího týmu a tam bude možná dělat tu pionýrskou práci a připravovat ty závodníky v mnohem lepších podmínkách, než jim umožní například některé domácí týmy. Pánové, díky moc za návštěvu. Myslím, že se všichni těšíme na tuhle cyklistickou sezonu a to i na tu domácí část, protože to bude stát za to. Já si myslím, že třeba ta druhá etapa, to bude opravdu velká zkouška toho, jak tihle mladíci mají natrénováno a jak zvládají kopce. Děkujeme za pozvání. Děkujeme za pozvání. Hezký den. Díky moc za pozornost a pokračujte dál s Českou televizí. Hezký den.